Adarku? Aďo? Adarku? Aďulo? No ty krásně posloucháš, pánička. Co? Takhle poslouchá Dárek? Adárku? Aďo? Aďulo? Tak pojď. Adíku. Takhle poslouchá Dárek? Co? Takhle poslouchá. Adár? Hele, co má Adárku? No ty jsi šikulka, viď? Hele, Adíku. Hele, Adárku. Hele, co mám? No co mám? Ty jsi lump, viď? Áďo. Adare. Áďo. Áďo. Ty lumpe. Lumpino. Adárku. Hele. Kde je Adárek? No co ty koko? Ty jsi ale zlobivej, viď?